tam vidíš už zámok, to je Mainau, a to je Konstanz, to je Mainau. A tam ten kostolík, to je ta Birnau. To je nějaký gotický kostol, který je velmi propuněný, strašně tlustý, a člověk by to sami o to taky nepáčí. Konstanz, to je taká moderná budova, prostě a tam samozřejmě by to potřebovalo. A my půjdeme vlastně po tomto hřebínku, tam, kde jsou ty stromy, tam je ta rozhladňa a můžeš takto celé Alpy zkontrolovat, že či to prostě pasuje podle té rozhladně. A potom se vrátíme naspět po jazere. To je stromy, myslíš? No, víš, tam je... Stromy na lavo, či na pravo, či... Skôr na pravo. Tam je taká rozhladňa. Půjdeme... Asi tak 20 minut do kopca, ale potom už to je vlastně porovinka a potom už je vás kopca. Kopca to s nami je už dávno. No dobré. Tak, potom je neočen. Thank you.
čekaj, budi šest. Gregor, Achtung, jetzt kommen Sie mit dem Velo. To bolo včera večer na internete. No tak ja neviem, proste stále... Na diaľnici niekde. Neviem, kde to je, čo je. A to ešte celkom málo. Trošku keď je tak veterno, vtedy sú strašne veľa. Mhm. No je to fakt ako keby sa bola pri mňu nejakom, pri závive. To je dvoriče. Ponár. Zoberieš ho. Keď sa na ten chodníček, ale pri ten chodníček.